Ale Jusko vše co ale filmoval. Ale Jirko úplně stejně jak já. Se mnou se skopí na krvi. Jsi taky, jo? Tam si jelo a čup. Já tam nemám brzdu na tým regulatoru a... Nevymlouvej se. To nikdy prostě... Jak to včas nepodchytíš, tak to je... Ale těší mě, že se nebude jedno. Ne. Já budu soudat.